Ahoj, s novým akademickým rokem je tu i náš pravidelný pořad Newton Insight, tedy zpravodajství o tom, co se dělo, děje a dít bude. Já jsem Štěpán Hartl a přeji vám ostrý obraz a čistý zvuk. Na Newtonu to žije, i když jsou přednáškové místnosti prázdné. Již tradičně jednou z největších letních akcí Newton Yacht Cup. No a kromě samotných jachtařů na moře vyrazil i náš štáb. Bylo to skvělý, moře skvělý, počasí úžasný a lotě nádherný nástroj, na kterým se ze skupiny lidí během několika dnů stane skvěle fungující tým. Skvělý acting tady, no. Ráda. Čau mami, jsem v televizi. V létě se také v Praze i Brně konala jedna z nejdůležitějších akcí roku, a to slavnostní promoce. Diplom si převzali stovky studentů. Bylo to zvláštní. Vlastně jsem si tak nějak, když jsem tam stála, tak jsem si říkala, že to fakt byl kus práce, co jako za mnou je, a jsem moc ráda, že vlastně jsem tam stála a nebyla jsem mimo, no. Bylo to krásný, stáli jsme tam po boku, jako jsme stáli vlastně vedle sebe celý studium, a bylo to takový krásný zakončení těch 3 let, kdy jsme společně právě překonávali ty překážky. Málem jsem se rozbrečela, bylo to nádherný a po Newtonu se mi bude stýskat strašně moc. Bylo to nejlepších 5 let v mém životě a nepřeháním to. Bylo to dneska krásný, absolventů bylo hodně a vzpomínat budu určitě dlouho s velkou láskou a vztahy zůstanou, doufám, že na pořád, co jsme si spolu vybudovali. Abyste mohli takové promoce zažít, musíte se nejdřív na Newton přihlásit. Pro ty z vás, kteří jste se rozhodli správně, naše škola pořádá adaptační kurzy. Adaptační kurzy na lísku jsou jako tradičně ideální příležitostí pro nové studenty, jak se seznámit se svými novými spolužáky a také s Newton Family. Na této skvělé akci jsme jako Newton TV prostě nesměli chybět. Za mě adaptační kurz suprový, až na to, že je tu zima, ale jak se říká, není denně másla sud. V rámci celé řady workshopů si mohli studenti vyzkoušet třeba práci televizního reportéra. Dobrý den, vedle mě se momentálně nachází Krištof a já se ho chci zeptat, jak zde na adaptačním kurzu v Lísku zbalil slečnu. Pro televizi Newton Šimon Moravec. 26. září přednáškové místnosti konečně ožily. No a výuka tak může začít. Školní rok všem nováčkům na univerzitní půdě začíná takzvaným nultým dnem. Studenti se tak pozvolna dostávají do vysokoškolského tempa. Atmosféra byla fajn, a lidi tu jsou milí. Součástí jsou i aktivity rozvíjející manažerské dovednosti a týmového ducha. Je to pecka, akorát nás tady je fakt hodně, je tady vedro, ale jinak i ty aktivity jsou zajímavé, že jako by člověka donutí úplně jinak přemýšlet. No je to, no super, těším se. Myslím, že velmi dobrý, je tady hodně možností, které můžeme potom rozvíjet dál, takže za mě to úplně skvělý první den. Já mám z toho dobrý pocity, mně se to velmi líbí, takže za mě je to opravdu super. Také letos jsme akademický rok zahájili pořádným mejdanem. Welcome party se fakt povedla. A kdo vám bude tvrdit, že si to pamatuje, ten tam nebyl. Go!
No a další mejdan už se na nás řítí a bude to Halloween party. My queen. Co je nutné? Chceme vás pozvat na šílenou halloweenskou party v Dogs Bullocks ve středu 26. října v 9 hodin. Můžete se těšit na akční drinky, super soutěže, hrůzostrašnou výzdobu a mnoho dalšího. Vstupenky jsou v předprodeji od 17.10. ve škole. Těšíme se na vás. My jsme Newton TV. Pokud byste se k nám chtěli přidat anebo si práci vyzkoušet, není nic jednoduššího, než se za námi zastavit anebo nám zavolat. Jsme v Brně, Praze a moc rádi budeme mít svoje kolegy i v Bratislavě. Mějte se krásně a smějte se.